Přátelé, dobrý den, vítám vás a zdravím vás na dnešním trading roomu na CTraderu. Mám tady váženého hosta Davida Šimka. Ahoj Davide. Ahoj Pepo, zdravím všechny diváky. Tak si můžeme říct nějaký v rychlosti základy, nějaký rychlý představení a za pár minutek se na to určitě vrhneme. Takže ještě jednou, dobrý den, moje jméno je Pepa Zeman, nějaký rychlý představení ke mně, pak představíme tebe, Davide. Tak já dneska tady Davidovi budu moderovat tento webinář, vlastně věnuju se v obchodování a investování zhruba od roku 2015 a vlastně nějaká moje praxe je konzultantství, koučování klientů, to znamená probírání s nimi jejich strategií, psychologie tradingu je hlavně moje domena a podobně. Takže můžeme možná maličko něco podobného třeba udělat i tady, Davide, podívat se třeba na tvojí strategii a třeba tam pro ostatní najdeme něco zajímavého. Jinak teda mě je blízký swing a vlastně obchodu většinu měnových párů plus teďko nějaký nový instrumenty. Takže kdybyste mi chtěli napsat, tady na mě máte kontakty, můžete mě sledovat na Instagramu Pepa Zeman Official, mám tam nějaký vzdělávací obsah. No a hlavním hrdinou dnešního dne je David. A ještě jednou ahoj Davide. Ahoj Pepo. David Šimek už obchoduje více než 6 let, myslím si, že brzo už to bude asi 7, tak asi to bude muset aktualizovat, typuju, že? No, spíš naopak, teďkom to bylo 6 let, vlastně v létě, takže až zase další rok. Tak hlavně to musíme správně vychytat, aby si neubírala roky. Jo. Jinak teda pro Davida je blízký Smart Money koncept. Měli jsme na to dokonce i webinář. Vlastně Davide měl s Alešem Hálou společný webinář právě na téma market profile a podobně, Smart Money koncept a tak dál. Tak jestli k němu chceš něco v rychlosti takhle jako říct na úvod, jak se s němu dostal? Dostal jsem se k tomu, protože jsem chtěl vědět tak nějak, jak ten trh funguje, na čem funguje, proč tam jsou takový velký pohyby, proč velký hráči vydělávají, proč malí hráči prodělávají, jako retail, jako my. Tak nějak jsem si potom šel a zjistil jsem spoustu jako metod, že na to jako existuje, jak hledat takový zajímavý úrovně, kde obchodovat, kde ty objednávky nakupují a prodávají prostě velký hráči a podle toho se nějak do toho trhu taky vložit podle nějakých potvrzení, strategií a tak dál. Jinak ten webinář, co jsme měli s Alešem a s tebou, Pepo, tak ten je furt ještě možnost nějakého ke stažení nebo možnost záznamu, takže určitě se můžete na to zpětně podívat. Probírali jsme to jako konkrétně i s metodou Market Profile, provázali jsme to, tak si myslím, že to docela dost může být užitečný nějakým i třeba začátečníkům nebo i těm pokročilejším. Určitě, díky moc za to intro. Já vám za chviličku do chatu a i do popisku videa potom, kdo se koukáte ze záznamu, tak tam budete mít odkaz právě na tento webinář, o kterým David mluvil, takže díky moc za to, Davide. A jinak ještě, abychom dokončili to tvoje představení, tak je ti blízký teda z instrumentů Forex a akciové indexy. Tady si nejsem úplně jistý, co preferuješ víc poslední dobou? Poslední dobou preferuju spíš ty akciové indexy, protože nemám teďkom jako moc z toho času to sledovat třeba celý den, takže se vždycky věnuju těm openům, jako londýnský session, tak ti newyorský, jako která se bude za 10 minut taky konat, takže to je pro mě víc takový zajímavější teďkom, ale ten Forex taky tak nějak swingově třeba na něj nezapomínám. To je super, jo. A vlastně jak jsi zmínil, že jo, vlastně, že swingově třeba Forex a vlastně třeba intraday spíš ty akciové indexy, tak vlastně tady máš napsaný přímo, že jedeš intraday i swing, což je mimochodem strašně zajímavý, že vlastně ty musíš částečně v sobě jako taky oddělit takový dvě složky, abys úplně jakoby nekombinoval tyto dva způsoby, že ono občas jako je rozdíl jet intraday nebo být intraday obchodník a být swingový obchodník, jako jsou tam prostě různý specifika, trošičku jiný podmínky. A teď zrovna jsem o tom napsal článek. Jak je to pro tebe těžký toto oddělovat tyhle ty role od sebe? Hele, já kdybych to neměl napsaný, tak bych to nevěděl, co mám tak nějak jako dělat, takže pro mě je základ, protože používám více obchodních strategií, tak je mít detailně popsaný a detailně se podle nich jako
detailně podle nich, podle toho popsání jako postupovat disciplinovaně. Takže pro mě jako základ úspěchu jako ta diverzifikace do strategií, takže proto to takhle jako vnímám a je to pro mě důležitý mít to napsaný, protože když i člověk má v hlavě jako nějakou strategii, ať už se to jedná nějakým indikátorem nebo čímkoliv jiným, tak pak stejně v průběhu toho obchodování si tam vždycky za mě teda člověk něco jako přidá, ubere a tak dál, to riziko a tak dál, neví jako jaký jsou ty pravidla přímo a pak to už je za mě ten meč na krk, kdy jsou tam pak ty ztráty, no. Jo, naprosto souhlasím, ono je docela dost důležitý ten disciplinovaný přístup, jak jsi popisoval, přesně, jako přenést myšlenku z hlavy na papír vždycky je o něco lepší, nebo je to větší předpoklad toho, že následně je větší šance, že to budeš dodržovat, jo, než když prostě si řekneš, dobrý, já to mám v hlavě, třeba ty pravidla a podobně, než prostě když vyloženě si to napíšeš, máš to černý na bílým, takže díky moc za ten point. A jinak, kdybyste chtěli Davidovi napsat, tak tady máte e-mail dshimek@purpletrading.com, takže kdyby vás cokoliv zajímalo k Davidu nebo k jeho smart money konceptu nebo čemukoliv dalšímu, tak mu určitě napište. A jinak teda uděláme nějaké rychlo představení, než ti, Davide, předám slovo a mrkneme se do platformy, tak se můžu zatím technicky připravit na obchodování. A jinak teda rychle info k Purple Tradingu, kdo z vás ještě nezná nebo jste tady třeba poprvé, tak Purple Trading byl vlastně broker, pod kterým děláme tyhle webináře a vlastně jedná se o STP model, to znamená, že to je vlastně typ broker, který nevystupuje proti obchodníkům jako market maker, což vlastně je jeden z nejférovějších modelů a vlastně tím, že nevystupuje jako protistrana, tak je potřeba, aby vlastně měl silnou exekuci a robustní technologii těch systémů, aby se posílali příklad z jednou bezibankovního trhu, což Purple Trading splňuje. Zároveň, pokud si vybíráte obchodního partnera, tak je potřeba, abyste vlastně všechny prostředky, co máte, tak abyste je měli v bezpečí pod regulovaným subjektem, takže Purple Trading regulovaný u SISECu a vlastně takovýto odlišení, jo, čím vlastně se Purple Trading snaží odlišovat, tak je ten důraz na vzdělávání, to, že vlastně pro vás takhle děláme trading roomy zdarma, to, že vlastně se snažíme i ke klientům přistupovat empaticky, s lidským přístupem, každý má svýho account manažera, že jo, Davide, ty taky komunikuješ se spoustou klientů, můžeš asi z vlastní zkušenosti taky říct, že vlastně ten přístup je tam trošku jiný, že nebereme vlastně jakoby obchodníky a tradery a klienty jako číslo, ale spíš se snažíme zatím vidět ty potřeby každého člověka a nějakým pomoct. 100% a myslím si, že to dost naši klienti takhle oceňují, protože není tady žádný jako konkrétní čas, jak kdo má nějaký problém, tak není nějaký čas 10 minut, že musím končit, ale snažíme se to vždycky probrat a prokonzultovat a vždycky najít to nejlepší řešení, co je. No. Přesně tak, díky moc za ten postřeh a uděláme si teda ještě rychlý info, kdybyste se chtěli podívat i na více webinářů, tak máme samozřejmě jako speciální webináře, ty se určitě můžete mrknout na stránkách, jako třeba ten webinář jak obchodovat metodou Market Profile, to jsem vám vlastně poslal teďkom do chatu, můžete mrknout i do popisku videa a zároveň máme ale periodické opakující se webináře, jo, jeden z nich je třeba každé pondělí v 15:25, to je obchodování Nasdaqu s Jardou Tupím, takže tady vždycky budete mít takhle QR kód, takže kdybyste se chtěli registrovat, mrknout, zajímalo by vás to, tak si můžete otevřít foťák, naskenovat QR kód, přihlásit se, registrovat se. Úterky vždycky ráno míváme Trading Roomy Plus v 8:55. Často tam uvidíte kolegu Vaška Husníka, který vlastně má svůj iOS systém. Můžete tam potkat vlastně kohokoliv z nás. Je to takový, že prostě se tam občas střídáme podobně jako tady na Ctraderu, abyste to měli trochu rozmanitý a dokázali navnímat strategie nás obchodníků z různých směrů. A to úterý ještě to není všechno, tam bývají vždycky dva webináře, pak ještě večer vždycky jsou fundamenty, respektive jaký jsou aktuální situace a příležitosti na trzích, většinou z makropohledu. No a tam právě se setkává Jarda Tupý a Petr Lajsek, což je náš hlavní analytik v Purplu, takže kdyby vás zajímalo, co se děje na té fundamentální bázi, tak určitě mrkněte. Potom středa v 8:55, zase s Jardou Tupým, DAX tentokrát, takže je to jeden z našich nejsledovanějších webinářů, takže kdyby vás zajímalo, jak Jarda obchoduje svojí skalpovací metodou, tak určitě nezapomeňte se mrknout. Většinou to bývá celkem dost akční, tím, že vlastně skalpuje, tak to byla taková rychlá show.
No a ty čtvrtky obchodování na Ctraderu, vždycky 15.15, tady se střídáme různě s kolegama, můžete tam vidět Davida Šimka, můžete tam vidět Martina Zikmunda, můžete tam vidět mě, můžete tam vidět Aleše Hálu a tak dál, prostě kdokoliv, kdo má kladný a pozitivní vztah k Ctraderu, tak se může na tomto trading roomu ukázat. Tak, určitě mrkněte i na aktuálně nový e-book, který vyšel, Price Action a MACD strategie, pokud ještě jste si ho nestáhli, věřím, že většina z vás ano, tak tady máte QR-ko, můžete na to mrknout, najdete tam spoustu zajímavostí k Price Action, ať už to chcete oživit, nebo tam najít nějaké nové strategie. Zdravíme pana Ivana, taky vás zdravíme, dobrý den. No a pokud byste se chtěli podívat na nedávno proběhlý webinář, tak jak už jsem zmiňoval, jeden z nich je teda o obchodování metodu Market Profile, tady s Davidem Alešem. No a nedávno ještě proběhl s Milanem Klebanem taky webinář Úvod do technické analýzy, kde se vlastně Milan snažil sice stručně, ono to teda zabralo asi hodinu a tři čtvrtě, skoro dvě hodiny, ale prostě ta technická analýza je velmi těžký udělat prostě úvod fakt jako stručně, tak se určitě můžete mrknout fakt jako velmi jednoduchou, velmi názornou formou. Milan vlastně ukázal, jak se vyznat v grafech všech typů a vlastně pokud, ať už začínáte nebo jste pokročilí, tak je super si tady tohleto připomenout, takže doporučuji mrknout QR kód. Tak, vyčerpávající základ máme za sebou, Davide, ještě předám slovo, ale je důležitý si určitě říct takhle předtím, než začnem, že vlastně všechny věci, informace, nebo to, co vlastně tady teď David bude obchodovat, tak prosím vás, berte spíš jako edukativní záměr, jo, určitě to neberte jako investiční záměr, investiční doporučení, prostě snažíme se tady ukázat způsoby, inspirovat se, jakým způsobem obchodujeme, že určitě nedoporučuji otvírat přesně v obchody, který bude v daný čas otvírat David nebo do budoucna kdokoliv z nás. Prostě nám jde jenom o to, aby jsme se třeba inspirovali a pro svůj vlastní strategii a pro to, jak interpretujeme trhy, si našli svůj vlastní způsob. O tom to celé je. Jo? Takže takto si myslím, že ti můžu předat asi slovo. A Davide, nazdíl bys nám obrazovku a ukázal nám nějaký teda tvůj teda přístup, jak ty nahlížíš na trhy? Určitě. Tak, doufám, že to vidíte všichni. Jo, já to vidím. Super, perfektní. Tak, pojďme si to tak nějak zopakovat, co já v tom trhu tak nějak hledám v rychlosti, protože už jsem to tady říkal víckrát. Co mě zajímá asi nejhlavněji, tak jsou nějaký určitý úrovně, kde je v trhu likvidita, a ta likvidita se nachází všude možně. Když se podíváte tady na ten čistý cenový graf, tak spousta třeba lidí v začátku neví nebo řekne si, kde je ta likvidita. Ten trh je stejně likvidní a když tam koupím, tak stejně tu objednávku dostanu na té ceně. Ale velký hráč, ten přemýšlí trošku jinak. Ten nechce koupit za pár stovek nebo stovek tisíc nebo klidně i desítek milionů, ten chce koupit prostě víc za víc. A potřebuje to taky v tom trhu někde skrejt, někde, kde je tam ta protistrana a potřebuje hlavně, aby to nebylo tak nějak ani jako moc nápadný, takže hledá takový nějaký silný úrovně, kde je ten retail, kde je tam ta protistrana, nejenom retail, ale je tam retail myšleno jako my, jako běžní obchodníci, tak kde tam jsou i třeba nějaký jiný banky nebo jiný fondy a tak dál, prostě kde je ta likvidita, tak hledají teda různý úrovně. Ty nejzákladnější jsou maxima minima v určitých časových rámcích. Když se podíváme tady na to, to je čtyřhodina, takže každá svíčka je vykreslená jako 4 hodiny. A zde vlastně oni hledají nějaký teda ty maxima minima, což můžete vidět tak nějak, když se jenom okem podíváte, že tady to je nějaký za ten úsek jako minimum, další minimum, tady zase nějaký to low minimum a zase maxima tady, ještě jsem si to zrovna přehodil, to jsem nechtěl, a kde teďka vlastně zrovna tady máme nějaký maximum, který nám naznačilo nějaký ten
docela dost silný downtrend a teďka o něj znova bojujeme. A já jsem si to tady zakreslil, že zrovna vlastně teďka tady na té úrovni můžeme vlastně zobchodovat nějaký obchod podle nějakého potvrzení, co je zrovna tady. Uh-huh. A to už nám teďka běží. K tomu se vrátíme potom. To jsou ty maxima minima, což jsou úrovně jako swingový high, swingový low, kde ty obchodníci i prostě velký fondy třeba dávají svoje stoplosy, nebo tam rozprodávají ty pozice, neřeknu, že stoplosy, ale spíše, že tam třeba kumulují, nebo snaží se tam prostě do toho trhu taky dostat. A to jsou ty pro mě klíčové úrovně, kde třeba hledám já na nějaké potvrzení podle nějakého výhledu, který ho mám třeba na určitý týden. Takže pak, jak jsem třeba říkal i v těch webinářích minule, tam ukazuju nějaké potvrzení, nebo koukám se na to potvrzení zrovna na tom trhu a tak dále, a tak dále. Koukám se i tady na to order flow, který mi vyznačuje zrovna ty tykový data, data, který vlastně ukazují mi vlastně přímo vhled do té svíčky, kde je nějaký největší objem té svíčce a kde ta svíčka prostě zavře, jaký to jsou tady absorbování nějakých těch dat a nějaká celkově i imbalance, protože tady můžete vidět nějaký jako prázdno v určitý svíčce a tak dál. Takže na to se koukám a plus ještě koukám jsem tam v této strategii na ten VWAP a plus na gapy a i na volume. Když to hodím na menší časový rámec, tak se vám to ukáže o něco lépe. Tak, super. Takže další, kde vnímám ještě likviditu, je největší objem objednávek, protože když si vezmete tak nějak teoreticky, když máte nějaký ten trh, chcete nakoupit za nějakou rozumnou cenu, tak vždycky to je nějaká ta cena, kde se nejvíc na ní obchodovalo, kde na ní byl největší zájem, tak proto tam vnímám i tu největší likviditu i nějaký ten pohyb, který by se tam mohl vlastně buď to obrátit, nebo beru to jako SR zónu, takže tam taky hledám na nějaké potvrzení pro nákup, prodej a tak dál. A to je asi tak nějak ve zkratce všechno tak nějak, co sleduju. Tyhle ty gapy, to je ta imbalance, to je vlastně nějaký ten agresivní pohyb mezi těma svíčkama, takže to často se takhle testuje. Vidíte, že to má docela super odrazy reakce až jakoby na bod, takže tady vidíte, že to je třeba proražený, ale může se z toho stát jako zase supportní zóna vlastně tím průrazem. Takže tak nějak na tom jsem takhle stavil nějaký ty myšlenky těch strategií. Samozřejmě není to nic, co jsem objevil já, hodně jsem se všude jako inspiroval, ale celkově, jak už v tom člověk je jako díl, tak si třeba z toho udělá nějak svoji jako strategii, a což je podle mě to důležité, co je potřeba dělat. Díky moc, Davide, za ten rychlý popis. Já bych se možná chytil té tvý poslední věty, co jsi teď řekl, protože já jsem si díky tomu vzpomněl, že myslím si, že na tom webináři, jak obchodovat metodou Market Profiles, to taky říkal, že vlastně to, že ty máš nějaký, dejme tomu, systémy nebo nastavení, nebo dejme tomu ty indikátory z market profilu, který jsi vlastně teď popisoval, tak vlastně to neznamená, že bys musel úplně nutně obchodovat čistě jenom podle tady tohohle, nebo prostě podle nějakého instruktážního videa toho vlastně těch autorů, ale vlastně ty jsi zmiňoval, že si to člověk může vlastně i napasovat částečně do své strategie, že jo, jakož to, teď jsi to vlastně trošku zmiňoval, jakož to nějaký třeba signály pro potvrzení nebo prostě nějaký jsem tady tohleto je asi možný napasovat do více do strategií, že? Přesně tak. Myslím si, že když takhle, všechno se myslím, že dá kombinovat se vším, je to všechno taková i matematika, takže si myslím, že třeba i s tvojí timeframe tabulkou by to taky teoreticky šlo nějaký indikátory třeba použít nebo tak. Takže z těch materiálů a věcí, co tady třeba máme, tak se to dá určitě implementovat všechno, ale
důležitý je si to otestovat. Důležitý podle mě je ten testing, jestli to teda takhle funguje nebo ne. Tady třeba konkrétně v Ctraderu máte super věc, novou novinku, že vy si vlastně můžete dát market replay a dát si prostě nějaký čas zpátky v tom trhu a testovat si prostě, zakreslit si různý úrovně a načte vám to ty historické data, vyhodí vám to okýnko, samozřejmě musíte si sem nahrát nějaký ten svůj template a tak dál, jo, není, ukážu vám to takhle defaultně, ale za mě je to super výhoda, prostě, že si takhle můžete pustit, udělat si tady simulovaný nějaký obchody a na tom si to otestovat, což já dělám hodně rád, beru to jako nějakou formu takového lepšího backtestu. Určitě. A beru to jako další výhodu v tom trhu, co je možná, takže tak, no. To je hodně dobrý, protože kdyby jsme si vzali MetaTrader 4, tak tam samozřejmě taky můžeš dělat určitý formy backtestingu, ale určitě ne jako v takovýmhle rozsahu, že jo? Tak to je super, no. Takže přesně tak, no. Často teda zkoušíš takhle backtestingy, aby si nějaký strategie osvědčil, teda jestli to chápu správně? Často zkouším to, no, ať už nový, nebo i tyhle ty stávající, koukám, jak to funguje, porovnávám si ty data a tak nějak nad tím docela dost jako apeluju, no, na tom backtestingu. To je super. To je paráda, protože vlastně díky tomu ty si můžeš ušetřit spoustu času, nervů, možná i peněz, vlastně hodně peněz, než kdybys to testoval na reálných tržních datech, což třeba já se jako musím přiznat, já často, když implementuju do té svojí strategie něco nového, tak já většinou na backtesting moc nemám nervy a většinou to spíš jako testuju třeba na nějakým menším účtu, jo, že prostě si otevřu ještě nějaký účet s pár 10 000 korunama a prostě s mikrolotama si to jdu testovat jako takhle naživo, což asi taky je řešení asi ne tak jako analytický, ale jde tam zase o nějakou jako moji osobní jako nudu, že prostě mě ten backtesting v něčem jako ubíjí, takže taky asi možnost. No. Určitě, jako za mě je to nejlepší, jako testovat to rovnou na reálném účtu, jakože testovat jasně, že obchoduješ už jako za reální peníze, ale máš to ve formě toho testování. A za mě to asi ten nejlepší způsob, jak se do toho dostat, protože tam samozřejmě ta psychologie, že jo, o který se můžeme zase tak nějak vrátit, tak to je vlastně na reálném účtu to testování a to všechno je nejlepší asi ze všeho. A tečka, že jo, zatím. Přesně tak, no jak vlastně, jak nakousl tu psychologii, tak já tady vlastně přemýšlím u toho tvýho systému, jestli tam jsou nějaký jako místečka v rámci té tvojí strategie, jestli jako tam občas narážíš prostě na nějaký trošičku jako úskalí, jestli by ses nebal nazdílet, že třeba víš, že tam jsou občas nějaká trošku jako hluchá místa, kde třeba můžeš jako mít trošku volnější volbu v rozhodování. Často to bývá třeba uřízení pozice, jo, jako tam člověk většinou nejvíc zasahuje do psychologie tréninku. Jestli tě napadá třeba nějaká forma, kde víš, jako že s tím musíš malinko občas bojovat v rámci téhle strategie. Někdy třeba mám schýlení k tomu, k těm gapům, že třeba někdy prostě si nenechám takhle vykreslit, protože mě to schyluje k tomu, že když už to vidím historicky, jak to krásně tady třeba funguje, tak mám tendenci prostě bez nějakého potvrzení už do toho hned jako vstupovat bez ničeho, bez tady toho order flow a tak dál. Prostě chci si to nejvíc jako zjednodušit třeba to a to je za mě jako blbě. Nedělám to teďka, ale mám to jako tendenčně, se mi to někdy jako děje, že jako super gap, tak ho prostě, samozřejmě dá se to, ale já, podle mě, jako mých pravidel to moc jako není optimální. Rozumím. Ale třeba swingově je to úplně třeba super takhle jako fungovat. No, tam je právě otázka, viď? Ono totiž se jako často stává, pozoruju to celkem, že když se ti některá jako situace v tom trhu opakovaně ukazuje jako celkem jako jednoznačná, bys třeba, jak jsi zmiňoval, že jo, ty gapy, že už prostě bez nějakého potvrzení bys rovnou šel, když by se ti ukázala dobrá situace, tak ono je možný, že třeba se opravdu jako zažil nebo zažíváš často právě to, že tam vlastně kolikrát ani nepotřebuješ jako nic dalšího na potvrzení, tak
a pak tě to přesně odvádí asi od těch tvojich stanovených pravidel, tak jestli to je něco takového, tak tam potom se s tím dá asi pracovat, ne, typuju. Asi jo, je to, bych řekl, dost v tom podobný, když tady ty metody nebo ten scalping je za mě hodně dost jako diskreční, takže to je nějaký trošku jako větší rozhodování, že koukám rovnou tady na ty data, chci tady nějaké potvrzení, že jo, tady je zrovna testování toho VWAPu. Mimochodem ještě před webinářem jsem na DAXu, i když ten teďka není aktuální, tak se mi tam povedlo udělat nějaký jako rychlejší scalp právě toho, že jsem tady cíloval vlastně na vybrání taky té likvidity nebo pokračování vlastně trendu nahoru, kde já tady vlastně ještě čekám na tuhletu úroveň zde nahoře. Když se podívám, ten DAX teďka pro mě teďkom už teda není aktuální, ale můžeme se na něho podívat tak nějak zpětně, co jsem tady hledal. Tak dám sem 4 hodinu. 4 hodinu na DAXu. A vypnu si tady ty teďka indikátory. Jo, jo, no to bude krapet asi přehlednější, viď? Ano. A tady co jednoduchý, co tady hledám, je tady ta zóna, tady ta červená zóna, kde tady už spíš čekám na obrat. A zde vlastně, jak jsme si probírali nějaký ty order bloky, tak tady tu svíčku vlastně do ní jako cíluju ještě tento nějaký ten pohyb. A zde čekám nějaké potvrzení na obrat. Takže já jsem vlastně se rozhodoval tím, že tam na 5 minutě byl nějaký gap taky. Bral jsem to jako potvrzení a vstoupil jsem vlastně jako na vybrání tady toho high. A vidíte, že vlastně teď to nalamuje tu strukturu, ale furt čekám, že ještě si dojdou pro tenhle ten order block celkově. Takže tak, ale teď už pro mě ten DAX není tak jako hot jako ten Nasdaq, protože tady se mi teďka zrovna rýsuje nějaký potvrzení toho VWAPu. Mm-hmm. Ještě pardon, si sem hodím ten Nasdaq z delšího časového rámce. Tak, z 15. Dám si tam třeba jenom ten VWAP, jo, tady máme vlastně i to POC, když bychom se podívali, že bych to tady zapnul, tak zde máme to POC a testování toho a já vlastně teďkom, co chci, tak chci zavření tady té svíčky nad tady tím volumem, co je tady to, co je to tady to zlatý a i tady to je dobře pro mě tenhle ten volum taky nad, takže pokud tady ta 5 minuta, která nám zbývá vlastně pár sekund. Pokud zavře tady nad tím, tak i hned za market bych tam dával buy a šel bych do vyplnění tohoto gapu. Takže se jdeš připravit, jo? Jo, jo, jo. Tak já tě nebudu rušit, teď zdravíme pana Karla. David se zatím připraví, jak to vypadá. Ale vypadá to zatím špatně. Vypadá to zatím nepříznivě, říkáš, jo? Za mě ne, jako je to za mě teďka docela dost riskantní, ale ještě máme pár sekund, takže třeba se tam dostanou. Uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně věřím, že když se vlastně někdo takhle kouká na tenhle ten graf, tak to pro ně může být asi jako začátku matoucí, ale myslím si, že potom tvoje zkušené oko, že když ho využívá nějakou dobu, tak, tak se v něm vidí veškeré informace, okay, co... Tam. Tak jak to vypadá? Už jsem tam teda vstoupil docela dost riskantně. Vypadá to, že ta síla je spíš furt jako dolů, ale viděl jsem tam to potvrzení v uzavření u těch POCček, ale je to po openu, takže ta volatilita tam bude jako dost brutální. Takže uvidíme, co... co to teďka udělám, můžu to teďka sledovat, trošku se mi to i kouše, takže za to se omlouvám. No, já si myslím, že to, kdybys to neřekl, tak si toho asi nevšimnem snad.
Jinak asi teď se možná nabízí, teda jestli to nebude nějaká ultrarychlá akce, že bys třeba mohl i říct, jak přemýšlíš teďkom na stop lossem a take profitem v této situaci, nějaký to RRR-ko třeba. Jo, teďka tady mám spíš jako jedna ku jedný, čekám jako spíš jako rychlejší scalp, ale tady je velký jako riziko i vybrání tady těch low, takže jako za mě není to úplně ideální vstup, ale viděl jsem právě tady na tomhletom nějaký potvrzení a budu s tou pozicí tak nějak pracovat, nebudu to brát jako nějaký jako výběr rovnou take profitu nebo stop lossu. Mám je tady samozřejmě jako ty nějak zasažený, ale když tady uvidím něco jako negativního za tu 5 minutu, tak se budu snažit jako vystoupit co nejdřív a i tady, když uvidím náhodou nějaký jako zbrždění, tak taky se budu snažit vystoupit jako za chvilku. Tady teda vidím nepříznivou situaci, kdy tady vidím vlastně negativní absorpce. To se mi moc jako nelíbí, ale uvidíme, ještě furt ta 5 minutovka probíhá, tudíž jako spíš se směřuju na ty data z minulý, té svíčky, která pořád jako je aktuální jít nahoru, ale uvidíme, no, jak se to ještě vyvrbí. Tohle to furt vypadá jako negativně i jako potvrzení jako prodejců, protože tady ty dvě velké objednávky nám to tlačí dolů, ale volatilita je tam fakt jako brutální. To teda, no. Takže ten open fakt jako nedoporučuju takhle obchodovat, ale jelikož jsme tady, já chcem si ukázat nějaký ten příklad, tak za mě je to potřeba, no, i když tam utrpím docela dost silnou ztrátu. Tak ono tam asi taky předpokládám nestupoval úplně s nějakým jako nejbrutálnějším objemem, nebo úplně ne. Na účet úplně ne, ale skoro jsem tam dal jeden lot, takže... Jo, koukám, už to vidím. Je tam 0,7, takže snad to... Ale není to tolik procent vůči účtu, co tady mám, takže jinak, klidu. Jestli máš teďkom prostor i na jeden dotaz, nebo jestli teďkom potřebuješ aktivně řídit pozici, tak jestli ti mám přečíst. Pan Karel... Pan Karel píše, že má u OF nastavení jiné... tak jak je lepší si to nastavit? Tak to asi individuální předpokládám, že? To je hodně individuální, ale co chci poradit, aby se vám tady vykreslovaly aspoň ty základní data, tak vždycky tak nějak podle oka, jak to, abyste jako viděl, jak ty data ukazujou, aby se tam prostě nestalo to, že tam máte zase to moc ten řádek jako rozšířený, anebo zase naopak zase moc úzký a ty číslo si tam dělají, co chtějí, tak aby to tak nějak jako dávalo ten větší smysl. Ale jinak takhle, tady u toho order flow, co je na Ctrader, tak ty data, aby se vám to nekousalo, jako teďka někdy mně se to začne, tak je lepší mít dnešní jako data. Ale pokud máte hodně třeba výkonný počítač, což já jsem nemám zase tak úplně tolik nadupaný, jak třeba někdo z vás, tak můžete dát i díl, ale to je všechno individuální, takže tak. Jo, pan Karel píše, to mám, nevím, jestli myslel ten výkonný počítač, nebo jestli to nastavení, o kterým jsem mluvil předtím, každopádně asi se tady nějakým způsobem shodujete, to vypadá. Jinak tohleto order flow je úplně to základní, bych řekl, jako pro začátečníky, pak se tam dá toho navolit úplně spoustu dalšího, takže to si můžeme klidně pak ukázat nějak dál, ale tohle ten základ za mě asi nejlepší, že v jednoduchosti je síla, takže tak. To je základ tradingu, no. V jednoduchosti je síla a můžu se potom maximálně podepsat. Jinak pan Karel, ti moc děkuje za ukázku nastavení a určitě my taky děkujeme za dotaz a určitě, kdyby vás napadly další dotazy, tak určitě pište, budeme moc rádi. A jasný, v jednoduchosti je síla, já si myslím, že přeplácaný grafy, plná jakoby šílenost, samozřejmě jako prošli jsme si s tím většina z nás obchodníků. Já jsem měl jako občas v minulosti, si pamatuju, že když jsem někomu ukazoval tu strategii,
tak se k tomu člověk trošičku musel jako rozkoukávat. Občas i dneska, jak mám hodně třeba supportu, rezistenci a různých zón, tak občas to může být trošičku jako překážková dráha se v tom podívat, ale opravdu jako by ta strategie, jak jste teď popsal, tak by měla být jako jednoduchá, nemělo by tam být prostě 20 podmínek a 20 potvrzovacích signálů. To je prostě, čím víc to člověk překomplikuje, tak tím to jako nezvýší pravděpodobnost na úspěch, spíš kolikrát jako naopak. Určitě. No. Souhlas. Ale záleží prostě na člověku, no. Někdo je takový větší střelec a štelař, jak říkáš, a někdo zase prostě potřebuje nějaký mechanický jako věci, který mu to utvrdí. A záleží, no. Jako takhle v tom tradingu není nic, jako že by si člověk přečetl, že tak se to má dělat, i to dělejme všichni a budeme na tom vydělávat, ale zase každý si to musí tak nějak sám, no, vždycky. Je pravda, že třeba když jsem si četl jednu knížku od Jesseho Livermora, to je prosím tě trader, co žil někdy kolem roku 1890 a on už tehdy, že jo, si vypočítával právě různý, dejme tomu, používal jakoby indikátory, i přestože ne v takové formě, jaký je známe teďkom, že my si to tady vizualizujeme hezky do grafu, máme to hezky barevný, máme tam nějaký čárky, křivky a takhle, oscilátory a podobně, no a on si vypočítával třeba pivoty, jo, prostě pivotní body. Jo. A to je to samý zase, že jo, prostě on si musel jako svojí matematikou každý den několikrát prostě vypočítávat, nebo třeba jednou za den, prostě kde je ten pivotní bod a třeba i nějaký potenciální jako SR zóny a tak, kam ta cena prostě narazila a sledovat hromady čísel, jo. To dneska je ten trénink úplně o ničem jiným, ty už nemusíš sledovat to, kde cena byla, že jo, každou chvíli, ale vidíš to na grafu vizualizovaný, velká výhoda. A to samý třeba i takový Fibonacci retracement, jo, prostě když ty si vezmeš, to je taky jednoduchý, že ty si jenom vezmeš čáru, vezmeš to od high low nebo obráceně a máš to tam vizualizovaný ty úrovně, jo, a dřív to prostě matika složitá, si to musel prostě vypočítávat na papíře, abys věděl přesně na jaký ceně je co, že jo, představovat si to, takže jako v dnešní době je jasný, říkáme jednoduchost, ale ono ve výsledku, když používáš pár těch indikátorů, tak kdyby si to všechno měl dělat mechanicky, manuálně, jak je to, není úplně jako jednoduchá záležitost. To je pravda. To je pravda a taky jsem se setkal se spousty systémama, ač mi to někdy třeba nešlo jako do hlavy, tak setkal jsem se prostě, já nevím, úplně s takovýma základníma věcma, ale šlo tam prostě od psychologii toho člověka. A díky tomu vlastně on jako na tom trhu vydělával, jakože třeba mu stačilo koukat jenom na jeden klouzák nebo cokoliv jsem třeba to, s tím se setkal a byl v tom člověk konzistentní, takže jako spoustu jako nápadů si myslím, že ještě se vznikne v tom tradingu, protože teďka ta doba je taková zrychlená, i ten trh se na to taky bude nějak přizpůsobovat, takže jsem zvědavý, co nám to ještě všechno nabídne. Jinak ten trh jde tak, jak jsem očekával, podle toho mýho potvrzení. Vypnul jsem tu pozici tady, jelikož tady vidím spoustu akumulace těchto volumových nodů. Mohl jsem to nechat až na ten take profit, ale tady by taky mohlo být jako dost takový šílený obrat. Takže jsem si to vzal trošku pod tím. Každopádně máš krásný profit, koukám, takže to je dobrá zpráva. Jo. Jinak tady by zase byl další jako další by mohlo být další potvrzení do shortu, kde tady vlastně je velká ta rapidní open svíčka, pětiminutovka. Tady ty agresivnější by mohli tady ten gap už rovnou vzít, ale já bych tady taky čekal spíš na nějaké potvrzení. Uvidíme, tady bych šel spíš s menším objemem, ale uvidíme, co se nám vyvrbí. Vyvrbí, přesně tak. No, ono koukám vlastně, že ty už máš prakticky procento doma skoro, i přesto, že jsi šel vlastně trošičku s menším riskem, takže kdybys tam šel jako běžně, tak už máš asi přes procento určitě, což je teda krásný, to je moc pěkný. Chybí mi tam stovečka, no, ale to nevadí. Tím bych se vůbec nestresoval. Zase, tohle to je další věc, jako taká ta psychologická hra, kdy si člověk říká, hele, já mám 3999 třeba, jo, kdyby sněl. Tak jsem prostě narvu, ať tam mám tu korunu za ten den, jo.
prosím vás, tohle nedělejte. Jo? Já jsem to taky párkrát v minulosti dělal, přistihl jsem se letím, většinou si to úplně jako domrvíte, takže vůbec neřešte jako nějaký halíře koruny nebo takhle, jeďte to fakt podle svého systému. A jinak tady pan Karel ještě píše, že Aleš tenkrát na jednom webináři zmiňoval nastavení minus jedna počtu svíček, tak proto mě to zmátlo, to jiné nastavení, co máš ty, Davide. Tak nevím, jestli víš, co má Aleš. Aha, nespomenu si úplně, jak to má přesně nastavený Aleš, ale já jsem si to nakoukal nějak takhle. Možná, že Aleš je pravda, že to má jako vodost nějak líp nastavený, což klidně může, tak, ale... No to je otázka, jestli líp, že jo, každý to má podle... Nebo každý to má podle sebe, samozřejmě, jako, myslím tím jako líp pro vás, že třeba by vám to takhle vyhovovalo, ale určitě za 14 dní potom mám s Alešem, jestli se nepletu, další live trading, tak si to můžem na to nějak, napíšu si na to, jestli tady teda budete, tak můžete napsat a můžem to probrat, jo, když si vzpomenete. Za dva týdny to budeš mít s Alešem. Jo, za dva týdny, jo. Tak jestli pan Karel bude koukat, tak se za dva týdny ve čtvrtek může připomenout a můžete na to spolu mrknout. Určitě jsem na všech, tak to nás těší, že jste takový štamgast. Nás to velmi těší, děkujeme za to. Super, super. Tak a co tam, co tam teďkom se rýsuje? Říkáš, že se tam zase něco akumuluje, tak jak to vypadá? Tady to vypadá pro mě do toho shortu nic moc, protože tohle je fakt jako rapidní svíčka, close je tady u toho nodu, za mě jako pořád je tam jako síla, tlak, ještě tady to high si vybrat a vlastně já tady mám i level, ne, já jsem ho měl tady, jsem to nějak blbě překlikl, tak nic, možná, že se tady vyberou znova ty jako ty shortaři, protože spousta lidí teďka obchoduje podle toho openu, že jo, i otvírají se akcie, jsou tam nějaký čekačky lidí, co obchodují ty akcie celkově, takže vlastně ten open, vlastně když se vy podíváte kdekoliv na investing, kdekoliv, tak vidíte vlastně buď to, že ten daný instrument je na ten den, co je open plus, anebo minus. A podle toho to je dost, jako taky dost silná nějaká bariéra, takže je možný, že si ještě tady to high budou nějak vybrat a možná i jako dál pokračovat. Jinak ten vývap nám teda krásně takhle zafungoval. Teď to vypadá jako z pohledu price action na nějaký engulfing, třeba z delšího časového rámce, když, ale zase já bych se teď bál teda upřímně nějak hodně ty akcie longovat, když... Myslíš swingově třeba, jo? Nebo pozičně? Nebo... Swingově, no, spíš jako hodně, jako... Když se podívám, tady, jak je tohleto high, tak... tak tady si myslím, že to moc jako aktuální jako nebude, no, jako že by tady se stalo to... Samozřejmě, může se stát cokoliv, ale... Vidím to tady spíš na nějaký opakování tady takovýhle rotace okolo tady toho silného levelu, takže čekám spíš jakože zabrždění, ale nějaký reakce samozřejmě tady budou, samozřejmě tady... Jo, to je hezká rezistence, no, to jo. Takže uvidíme, no, jako uvidíme, jsem zvědavej, no. Většinou před nějakým dlouhým výplachem bývá rapidní nárůst. Ano. Takže proto, aby ty, kteří jsou v tom trhu dobře, aby prostě šli z té nejlepší ceny do správného zase bodu, takže to je nějaký ten můj pohled. Můžem se třeba na to příště vzpomenout a nějak se k tomu zpětně ještě vrátit. Takže tak asi, co tam teď vidím. Každopádně průraz tam úplně nespekuluješ teda, jo, jako doba je. Moc ne. Jako nějaký, třeba nějaký jako nárůst rychle, jo, ale tím, že by to šlo někam ještě na nějaký další all time high a takhle, jak někteří analytici třeba říkají, tak to já zrovna nevidím. Spíš tam čekám teď takový utlumení. No, nebo takový jako možná mírný fake out, nějaký jako falešný průraz možná asi může nastat, ne, nějaký možná
pin bar tam vznikne něco takového a potom Trump teda dá zase zpátky, asi ne. No, něco, na čem spousta lidí vydělá a zase spousta zprodělá. jo, přesně tak. Jinak pan Karel píše, nová tabulka, super, děkuji, to asi je cílený na mě, předpokládám, děkuji moc, pane Karle. Jsme se vlastně minulý týden, když jsme byli s Martinem Zikmundem tady na C-Traderu, tak jsme se bavili právě, že jsem vytvořil novou tabulku, vlastně mám teď i vlastně týdenní analýzy na Patreonu, takže tam teď to vlastně ukazuju a já to mám podle vlastně ekonomických cyklů, že tam mám zastoupeno více instrumentů různě rozdiverzifikovaných, tak to potom, Davide, až budeme mít někdy spolu zase, tak ti můžu klidně, se zase prohodíme role a můžu ti to pak ukázat. To se těším, to jsem zvědavej. Jo. Je to, jak říkám, je to spíš pro ten swing, ale každopádně jako i, že jo, pro intraday se dá prostě jako využít taky. Samozřejmě u toho intraday už je to takový jako malinko akčnější, sám to víš, že jo, když jsi prostě na nižších časových rámcích, jako M5 a podobně a nižší, tak už je to, tak už je to brutální, no. A ještě mě možná napadá jedna věc, ty jsi párkrát zmiňoval ten trend, ten tě zajímá do jaký míry vlastně aktuálně jako směřování toho trhu. Jak to třeba měříš? S tím vývapem? Ten trend, jak měřím? Ten měřím třeba podle tady těch order bloků, kdy máš podle gapu a order bloků, kdy máš vlastně tady ten order blok, tady je navázání, že jo, na ten order blok, tady se ti vytvořil další, tady je průraz toho order bloku, čekání vlastně ta struktura celkově. Takže tady zase další, tady ta negativní svíčka, order block a tak dál. Takže podle toho to nějak koukám a koukám vlastně na ten trh, že se pohybuje ve schodech. Takže dlouhá akumulace, razantní nárůst trendu, zase akumulace, nárůst trendu, takový prostě schody a na ty schody prostě čekám na nějaký reakce a tak dál. Neříkám si jako, že trenduju, jakože jdu s trendem a tak dál, ale čekám na reakce těch daných jako úrovní. Tady bych čekal jako na longovou reakci, protože jsme furt jako v tom rapidním nárůstu, takže bych tady čekal a vzal si nějaký třeba rychlej scalp, pár bodů a tak dál. No. A třeba nějaké jako indikace překoupenosti, přeprodanosti z toho taky dokážeš vyčíst, nebo zajímají tě vůbec? No, to mě to moc jako nesleduju, no, tyhle ty, jako je RSIčko a tak dál. Dřív jsem to teda sledoval. Spožděný, že jo, taky? Jo, jako taky, ale zase nechci to někomu vyvracet, jo, že to je špatný nebo tak. Jenom mě to prostě celkově tak nějak nevyhovovalo a spíš jsem se našel tady v tom. Ale taky jsem na to dřív koukal, taky se na tom dalo spousta toho vymyslet, jen prostě pro mě to nebylo tak nějak jako, spíš jsem já na tom jako psychicky třeba blbě jako byl tím, že už jsem to viděl tam nahoře, třeba to RSIčko, že už jsem prostě chtěl shortovat a tak dál, a to je blbě. Jasný. No, tady je dobrý dotaz od pana Radomíra, jakým způsobem správně číst teda to OFko? No, je spousta způsobů, já bych se ze začátku soustředil tady na ty zlatý linky, jinak teda mimochodem, teď se nám tady rýsuje potvrzení tady toho vybrání, tady toho high, protože pohltili tady ty oba dva objemy velký a pokud tady pod tím zavřou, tak čekám na konzervativní pullback někam sem a zase bych šel short. Tak se na to připravu určitě, když tak odpovíme potom. Ne, pokud to stihneme teda. Každopádně, jak správně číst, je spousta metod, spousta věcí, takže není zase, jak jsem říkal předtím, není žádná knížka o tom, jak to přesně číst a podle toho člověk bude vydělávat. Takže spoustu věcí tam najdete. Já bych se nejdřív zařídil tady na ty čísla, co vám tam ukazují, nějaký ty absorpce a tak dál. Tady si teda hodím sell limit. Jdeš na to, jo? Limitku ale tentokrát, ale bohužel mě asi teda nenaberou a vyberou, jestli si vyberou tenhle ten gap tady dole, tady to zhuštění, tady ty tři volumenové nody,
tak to už tak to skrečnu, hodím to pryč, ale pokud se vrátí tady zpátky k těmhle těm nodům, nejlépe teda tady k tomu, ale zase je to blbý risk, zase je to blbý risk ku zisku, takže spíš bych čekal vejš, ale abych to teda dopověděl, tak zase neexistuje teda nic specifického k tomu. Člověk se Aleš říkal, že budete na to mít nějaký e-book, připravujete. E-book zatím ještě tak nějak na to order flow přímo nepřipravujeme. Je tady spousta ještě jako jiný jako práce, jiných jako e-booků, aby spíš byly popsány nějaký základy, ale chystáme se na to, je to jako pro nás taky super téma, takže chystáme se do budoucna. Tam možná, že vám potom, pane Radomíre, odpovím třeba nějaký něco, to, co jste chtěl, protože dá se to číst jako vícekrát a je to spíš pro diskreční jako obchodování, i když se v tom člověk najde nějaké jako potvrzení a tak dál, to stoprocentně, ale je to vlastně to, co člověk vidí, tak podle toho by se měl tak nějak jako rozhodovat a mít to samozřejmě i taky sepsaný, co je potřeba dělat kvůli tomu. Mm-hmm. Takže koukám, tak. Tady už jsi na úrovni take profitu, i přesto, že teda bez vstupu, no. Mm-hmm. No, tady se vůbec k tomu nevrátil, jako konzervativně. Kdybych chtěl agresivně, tak hned po tady té svíčce bych tady vstupoval do shortu, takže tady buď to s nějakým skluzem nebo tak. A tady bych si vybral to, nějaký take profit, ale pozor, bylo by to hodně negativní, takže kdyby jsem tady těch obchodů udělal 1000 a byl tam nějaká blbá pravděpodobnost, tak zase bych v dlouhodobém horizontu spíš prodělával, protože tady by byla velká, velká díra. Ale tohle... ten trh jde tak nějak, jak jsme si tady tak nějak říkali, že odraz tady od vývapu, vybrání tady ty likvidity a teďka jde zase úplně rapidně dolů. Jo, jak prognozoval. Ono, jako, chtěl jsem tě ještě vlastně jako vyzdvihnout to, jak jsi vlastně do toho disciplinovaně, jak jsi vlastně disciplinovaně nastavil i ten vstup, jo, že ono vůbec není špatně to, že tě to nedostane do toho obchodu, pokud opravdu jako dodržuješ tu svoji jako logickou, ten svůj logický vstup, jo, i přesto, že dejme tomu konzervativní, tak vlastně to vůbec za mě nevadí. A přesně jak jsi říkal, jde vždycky o tu dlouhodobou, konzistentní dlouhodobou ziskovost, jo. A přesně jak jsi říkal, že vlastně přesně mohl by si s tím způsobit akorát z dlouhodobého hlediska to, že prostě by ses najednou naučil, by si vlastně osvojil ten návyk, že vlastně OK, tak já budu vstupovat, prostě asi mám pravdu a pak by tě to přesně mohlo vypéct a divil by ses, proč vlastně nejseš na té ziskové vlně, že jo? Tak to je vlastně další. Přesně dobu. Tak. A nechtěl jsem se zlákat i tady tím, že jak jsi říkal, jo, tady se mi něco povedlo zpětně, a teďkom zase do toho agresivně vstupovat se mi jako nechtělo, i když vypadá to furt v tím mým směru, ale to prostě příležitostí tady bude ještě za dnešek spousta, takže tak. Určitě nevěším hlavu. No. Já bych určitě řekl i takovou tu jednu nemoc dobře přijímanou větu traderama, že to, že máte take profit, nebo to, že máte ziskový obchod, ještě neznamená, že to byl dobrý obchod, jo. Mm-hmm. Ono se to neposlouchá dobře vůbec, ale je to prostě tak, jo. Protože přesně tady, kdybys do toho šel a tímhle způsobem přesně jenom to opakuju, šel bys do toho prostě podle neúplně pravidel, kazil bys si vlastně ten RR třeba poměr, no prostě bylo by to takový, tak si tím přesně vytvoříš ty návyky, následně to můžeš dělat častějc a v průběhu roku najednou zjistíš, že jsi takhle úplně jako zkazil mnoho obchodů, takže ne každý obchod, i když byl take profitový, tak je to dobrý obchod, jo, i kdyby to byl prostě fakt jako brutální třeba zisk, že bys tam, a to ještě kolikrát horší, kdybys tam třeba prostě narval najednou třeba 10 lotů a náhodou to šlo tvým směrem teda a vybral bys tam brutální zisk, tak pořád to neznamená, že to byl správný jako dobrý obchod, takže na prachy, jo, třeba bys to vybral, ale pak prostě do dobího diska bys to jako potom mohl jako hezky rychle o to přijít, no. Přesně tak a v tom by se měl ten člověk mírnit určitě, takže s tím souhlasím a je dobrý takhle jako na to pohlížet, i když, jak jsi říkal, člověk je někdy na nějaký vlně a má tendenci to dělat, ale pozor na to, no, pozor na to, musíme se trošku
ukrojit. Rozhodně, rozhodně. Co ten trh dělá teďkom? Ten vlastně si tam udělal zase nějakou dolů, koukám. Teďkom zase tady je potvrzení vlastně furt tak nějak toho vývapu nebo týhle tý hodnoty toho POCčka, co je tady vlastně, jestli se teda nepletu, pardon, na tom hodím 15. Ještě teda tady dotaz pro order flow, jsou důležitý tržní data, na koho je C-Trader napojen, máte porovnání dat s jinými poskytovateli. Takhle, tyhle ty data jsou tykový na tohleto order flow, takže nejsou úplně přesný, jako byste měl třeba futures a tak dál, ale ty tykový data jsou furt nějakým, proto to order flow mám třeba takhle zjednodušeně, furt jsou pro mě tou výhodou v tom trhu, protože furt tam vidíte nějaký ty objemy i nějaký ty absorpce. Když byste třeba ještě chtěl, někteří mají třeba i server a tak dále, jakože že ty data tam dostanou ještě líp, ale ty data, ten C-Trader je napojen vlastně na našeho liquidity providera a porovnání žádný, jako já nemám, já jdu na tom vlastně to, co vidím, takže nějak jsem neporovnal, jestli je to POCčko nebo absorpce na jiných datech, spíš pro mě je tohleto ta aktuálnost, podle který já se jako řídím, jestli to tak nějak dává smysl. Tak ono opravdu jako je rozdíl OTC trh a versus futures trh, že jo, na druhou stranu. Pokud máš nějaký systém, který vypočítává určitý data a prostě pracuje s tím, co vidí a bere to zase prostě podle nějakých historických a plus aktuálních dat, tak prostě ti ukáže nějakou hodnotu, ze kterou ty můžeš pracovat, jo, takže asi tak. No ale tady jako, pardon, že skáču, tady jak jsme, tady je strašná výhoda, že nejsme u market makera, kde ty data, tam je vlastně jedno, jaký tam jsou vůbec data nebo tak, tam stejně si ten broker třeba ten spread roztáhne a tak dál. A když jste u market makera, tak stejně pak teda, když chcete tohleto sledovat, tak musíte sledovat nějaký jiný data někde jinde. Ty cenový pohyby se malinko budou lišit a ten to lišení malinko bude to, co vám bude dělat vlastně ty prodělky, protože market makeri znáte prostě, stane se nějaký rychlý roztažení spreadu, cokoliv jiného, najednou úplně jiná cena, jiný úplný high nebo low a tak dále, takže tady zase já jsem rád tady v tu transparentnost, že jsem v mezibankovním trhu a můžu se vlastně podle toho tady tak nějak zařizovat. No je pravda, že ono se občas jako argumentuje tím, že třeba u market makera je výhoda, že ty máš instantní nákup vlastně v danou vteřinu, dejme tomu, ale reálně jako to můžou využít fakt jenom nějaký algo tradery, který prostě dělají stovky obchodů prostě během pár vteřin, jo. Protože prostě pokud obchoduješ normálně ručně nebo na nějaký limity, podobně jako obchodujeme třeba my, tak to, že tady je nějaký zpoždění od nákupu třeba 4 milisekundy, jo, což prostě okem asi je nepostřehnu, tak asi úplně poznat není. Plus taky i ty samotné skluzy, že jo, jako já jsem jako navnímal za ta dlouhá léta, tak tady prostě ten skluz bývá ve výsledku, jako se to vykryje, někdy negativní, často bývá pozitivní, což je taková jako vzácná výjimka, takže ono ve výsledku jako to často i jako vykryje, takže ty potenciální ztráty, co třeba trader může nazbírat za ten čas třeba z těch negativních skluzů, tak jsou tady dost často i vyvážené tím pozitivním, což jako beru jako pozitivní, no. Jo, to 100% určitě a za mě tohleto, jako tyhle ty fakta jako nelžou, no, jako za sebe jsem to spoustukrát zkoušel u market makera, nechal jsem se nabalmutit tím, že tam dostanu hned tu cenu a tak dál a malinký spread a takový ty další věci, ale není to reálný, to je vlastně skoro, jak kdybyste byli prostě na demo účtu, ale který je hodně proti vám. Je tam někdo prostě, kdo prostě na to má nějaký lepší kroky, nějakou výhodu větší než vy, no. Takže tak. Tak, no, proto nám to vyhovuje takto. No každopádně koukám, že teda za ten dnešek, že už se nám blíží pomalinku konec, tak já koukám, že jsi tam teda opravdu dneska dokázal udělat krásný, člověče, dva obchody. Děkuju.
skoro to procento tam opravdu dal i s tím nižším rizikem, takže nějaký 4000 korun skoro, takže super, super, super práce. Máš tam nějaký jako závěrečný poselství, kdyby třeba někdo se rozhodl teďkom jako čerstvě úplně nově obchodovat třeba touto metodou, tak jak moc je to těžký v začátku, nebo jestli to jenom tak vypadá komplikovaně na začátku, nebo co bys dal jako taký poselství? Já bych se toho určitě nebál. Zkusil si to nejdřív na demu. Ty pravidla si člověk, nebo to, co to tam vidí, tak si za mě do kůže dostane jako rychle. Takže pak už je to nápomocný v tom, že to je už takový i jako logičtější rozhodování. Jo, i když se rozporuju v tom, že trading není moc jako logický, je to, na tom trhu se může stát cokoliv, ale protože já hodně jako chci třeba logicky a tak dál uvažovat, tak pro mě tohle to jako mi to v tom pomáhá. Ale není to pro každýho, takže za mě super tohle to vyzkoušet na demo, nevím, kde jinde byste si to na demo mohli takhle vyzkoušet, takže pokud u nás máte třeba nějaký reálný účet, tak není problém vám tohleto poslat a vyzkoušet si to na demo účtu a zkusit co a jak i podle toho, co se tady chystá, jestli nějaký ten e-book, to teda nevím, doufám, že jo, a další věci, tak určitě si myslím, že to je výhodou. Mhm. Super, super, super. Já bych možná ukázal i na tebe nějaký kontakty, že jsi zmiňoval, že vlastně máš k tomu i nějaký věci navíc, takže kdybyste chtěli se Davida na něco doptat, zeptat, zjistit, tak máte tady na něj mailovku do shimek@prptraining.com. Pan Radomír se rovno ptal, jak to posíláte, na koho se obrátit, tak se tady prosím obraťte na Davida rovnou, můžete mu přímo napsat na tenhle ten e-mail. A můžete si klidně brnknout nebo prostě zjistit, co a jak, pokud by to bylo rychlejší, záleží na vás. Takže cokoliv ke Smart Marketu, cokoliv prostě k komplexně tomuto systému Market Profile nebo cokoliv vlastně dalšího vás zajímalo, nebo byste si chtěli prostě prodiskutovat strategii, tak určitě můžete na Davida. A díky moc, Davide, za dnešní super ukázku. Myslím si, že to bylo fakt parádní a hezky jsi nám to vlastně vysvětlil. Zabrousili jsme trošku do té psychologie. Takže díky moc. Já ti taky moc díky, Pepo, za super moderaci a za skvělý komentáře k tomu i skvělý dotazy, takže za mě úplně super synergie. Jako vždycky, Davide. A kdyby vás něco zajímalo na mě, vlastně za ty dva týdny nebo za tři, nebo když jsme si to říkali, nebo nevím, za měsíc možná dokonce, až se tady zase znovu uvidíme v prosinci, tak si uděláme taký předvánoční zase to trading, tam se spíš teda asi zase ukážu já. Tak kdyby vás něco do té doby zajímalo na mě, tak můžete mrknout třeba na Instagram Pepa Zeman Oficiál, případně pište nám obecně klidně na ten infomail, pokud byste neměli nic jako na Davida, ale obecně celkově jako k Purple Tradingu, tak na infomail. No a myslím si, že se tímhle můžeme rozloučit, takže ještě jednou moc krát děkujeme za sledování, dejte nám určitě vědět, kdyby cokoliv a budeme se těšit zase příště. Mějte se krásně. Děkujeme za sledování, mějte se krásně a pro ty ze záznamu klidně pište koment, dávajte like a přeju hezký den. Naschledanou. Naschledanou.